Kvetová. Slovo o stolu. Vypadá to tu jak lagru. V nějaké nemocnici. Je 7 hodin. 30 minut. Máme jiná studii. A jeden. Kolika to jeden dneska už? Jsme 10. den na kolách. Takže doufám, že nebude déšť. Tam to vypadá z okna, že je to v pohodě. A doufám, že to v pohodě. Dává se nás nedat, dokud je právě Míšu defekt. Kde Míšo? A smažíme. Smažíme směr Verona, tam to ukazuje navigaci nějakých 90 km. Jelikož se tu mají vždycky úplně super značené, píšu třeba, že jste do cíle to a to město 25 km, pak je to 10 km a ukážu vám cca 30 km. Super. Nějaký 90 km pro navigačky. Máme co dělat. Výborně vrtulka. Mi se pomalu dělá stupky. Pane kolego, jak se cítíte? Dobrojčíkne se uvazit. Už se mu uravilo. Kuku. Kukačka už zakukala. Takže nepomohly ani vtípky, nemáš, jak to zase bude. Už to byli, jo. Už to byli, to. Proč musíme vstávat, víme, jak to tu chodí, co to ti bady, co to jsme vedle. Všechno víš, pro u nás není, nevím, čím by to volat. Tak jdem na to. Jseš nejezenej. Připravený na dnešní etapu po včerejším dnu náročném. Libor udělal za sobě na cestu. Nějaký nutelky? Kluci už opravují. Včerejší Michal Udefek, který se stál nějaký kilometr před tou ubytovnou pro turisty, kde je byl hostelem. To je nějaký kolo, takže jsem se byl v pohodě. Takže druhá duše, co jsme vyměnili, je píchla. Já tady držím a lepím Míšovi. Takže teď budeme lepit i druhou duší a třetí není. Takže jeden 10. Jsme už nachystaný. O rozličení jsme v tom městě, který se jmenuje Padova. Vyjeli jsme akorát z hostelu a jedeme podívat na město Padova a směr Verona. Je to nějaký zhruba 100 km, takže máme co dělat. Nejhorší je naskočit na stroje a jedem. Městečku Padova docela krásné, pěkné památky, docela hodně turistů. Vůbec bych večer nečekal, když jsme přijeli do něčeho, tak docela zajímavé. Nás to stále stahuje, ta navigačka na dálnici. A to není dobrý, protože to je oprdel. Jsme někde u dálnice. V městečku Vicenzo. Dáváme si jídlo. Na sluníčku je 35 stupňů. Euro 30. Výborný. Je to teda velice těžký, ale je to výborný. Všichni to máme.
možná dost. Vidíte, že benzinky je neděle, jsou zavřený. A tady dálnice. A je to peklo v tom horku někde. Takže dobrou chuť. Dík za chleba. Chápete, jak nám to slunko leze na mozek? Míša mi je kolo, vole. A benzínce. Čisté kolo znamená okno do duše. No, hnedka se lépe pojede. Bohrám si to šudlí. Já jsem si to nemýl. Bohrám, máš tady špinavé. Tady vepředu to tam máš dobrý. Tak to normálně chytni a celé to špláchni, šplíchni. Ono to opadne. Ono to opadne. Šplachni to i s ním. Na zádi. Moje kamera je tak zhruba asi 10. Nevím. V kterém městě se dělá Ferrari? Ferrari? Vole, ne? Je? Vola? Nádherné zahradnictví, opravdu nádherné, spoustu luxusních oliv, starých 200, 300, 400 let, neuvěřitelné. Den 10. a my jsme na cestě do Verony a asi 30 km před Veronou naše zahradnictví. Na tyhle ty krásné olivy, které jsou staré minimálně 150, 200, 300 let. A jsou to neskutečně staré a luxusní nádherné kusy. Na tu krásu tady kole, tak chápe, jak ta příroda je dokonalá, ale zároveň takové stromy jsou extrémně drahé. To je tam kamera, kterou možná ani v záběru neuvidíte, a tato tu natáčí všechno. A Michalovi už svítí na ty hodnotěté vlasy, to ostrý slunko, protože je 38 stupňů a vyvádí tam, dělá tam šílenosti. Takže se dáme radši na kolo a jedeme dál, ale tady taková vložka pro milovníky kytek a zajímavých stromů. Libor tady sbíral jablka, že? Tady všude v tom okolí Libor sbíral jablka. Tak jsme sjeli z dálnice. Byli jsme na dálnice Tohnus. A tam už je Verona. Takže jdeme ve Veroně, jsme teďka, a jdeme zjistit nějaký vlak z Verony směr Česká republika. Teď máme, bude to 100 km přesně. Zase jsme udělali 100 km.
Takže máme zase 100 km, 38 stupňů, výborně. Opět hledáme ubytování někde v hostelu, tady ve Veroně. Už jsme obyli dva, v jednom chtěli 90 euro. Bylo hodně moc, další měli plno. A je to zase divočina, jako v každém velkém městě tady v Itálii. Turistů je to jak na Fulony. A ještě, že máme aspoň ten internet tady k tabletu, kde hledáme nějaké ty hostely a kde nejuhůř, tak to zapíchneme za městem ve stanu, ale budeme bojovat. Hostely tady ve Veroně hledáme proto, protože potřebujeme zůstat ve městě, abychom jsme se přišli zeptat zítra na vlak, protože dneska je neděle a v neděli tam spojení vlakové neměli na informačním centrum pro nás informace. Takže německá společnost s informačním centrem zítra na vlakáči, zítra je pondělí, proto potřebujeme přespat ve Veroně přímo v městě. Po dlouhé době hledání hostelu tady ve Veroně jsme našli velmi krásný hostel. Ale je pravda to, že nás to stalo hodně utrpení. Ten hostel se jmenuje. Hostel de la Gilberti de la Francesca. A je to původně místo, kde chodili kněží a duchovní spát u kostela. Takže to máme takové duchovní. A bylo to náročné. Takže teď už stane na dobrý věci. A je úplně levné za 18 eček, takže peckovní. Let's go!